Dovolte, abych vás přivítala na výstavě fotografií Gabriely Řihákové, která je nazvaná A já za tebou cestou zlou. Je inspirovaná básnickou sbírkou Kytice, konkrétně jednou z balad Svatební košile. Každý z nás se někdy ocitne v situaci, kdy se na něj valí všechny starosti, neví, co dá, neví, který problém řešit nejdřív a snaží se utíkat. A tak i útěk je vlastně hlavní téma těch fotografií. Určité točení se v kruhu, ale bych to nechtěla pojmout tak úplně negativně. A v případě Gavči to pozitivní konec nebo to takové dosvětlo na konci tunelu bude nejspíše to fotografování, kterým vlastně utíká od každodenních starostí a si v něm nachází trošku víc klidu, trošku víc času na přemýšlení. Studujeme Libereckou školu fotografie a jedním z našich předmětů byl subjektivní dokument s Janou Hunterovou, tak jsme dostali za úkol se rozdělit do dvojic, takže jeden z nás byl fotograf, druhý kurátor a obráceně, takže v mém případě jsem byla vlastně kurátorkou Gavčiných fotografií. Musela jsem vymyslet, jak je tady nainstalujeme, napsat anotaci, plakát. Doufám, že se vám budou fotografie líbit, i soubor, a teď bych asi předala slovo autorce. No, já chci hrozně poděkovat Janě. Ona nám věřila a vykřesala z nás, si myslím, jako fakt to nejlepší, co jsme do těch souborů mohli všichni dát. Pak jsem se do toho tak jako zabrala, že mě to začalo strašně bavit, protože jsem opravdu u toho unikala jakoby od těch všedních dní a od těch starostí a od toho všeho, co jsem zažívala toho půl roku. A já vždycky jsem šla fotit a měla jsem prostě depku a strašný. A já jsem se z toho úplně vyfotila a během chvilky jsem vlastně zjistila, že se usmívám a že mě to hrozně baví. Evča dala ten soubor krásně dokupy a za mě teda hodně velký dík. A teď bych vás ráda pozvala na vínko, občerstvení, dolečky, šneky. Koupila si jeden motiv pro tohle téma. Je to víc motivů. A ten název je takový pomstychtivý. To určitě ne. Vlastně, když si přečteš jakoby tu svatební košeli, tak tam to je. To je daný a je fakt, že i anotaci Evča napsala, jak kdyby mě úplně viděla do hlavy a četla mi myšlenky. Jako. Ale jinak ten název, to je jeden z veršů. Vlastně to 4 verší je až ke konci té balady a vlastně je to takový vzor tomu neštěstí, který se jí zrovna děje. A tu konečnou barevnost. Taky, to už jsme museli každý sám. V tomhle případě je většinou nechaná ta barevnost, se kterou to bylo vyfocený. Je to úžasný nápad a mělo by to slyšet na mě Jana teda.